V systému ISAC je integrován systém datových schránek. V seznamu uživatelů můžeme u každého advokáta nastavit jeho individuální datovou schránku. Tento advokát potom nalezne v sekci pošty doručené zprávy datové schránky. Tyto zprávy nejsou automaticky přijímány z důvodu fikce doručení, ale je možné je na vyžádání stáhnout. Je také možné vybrat časový interval zpráv, které se mají stahovat. Stažené zprávy jsou automaticky kontrolovány a pokud je nalezena spisová značka, je automaticky tato zpráva přiřazena k tomuto spisu. Tak, jak můžeme vidět u této zprávy. Nové zprávy jsou indikovány zvýrazněním, takže je vždy poznat, které zprávy jsou ještě nepřečteny. V detailu zprávy lze nalézt všechny důležité informace, jak o vlastní zprávě. Je možné stáhnout ZFO soubor, který je potřeba pro konverzi dokumentů. A je zde také přístup ke všem přiloženým dokumentům. Zároveň, pokud nám vyplývá nějaký úkol z této zprávy, můžeme ho rovnou vytvořit. Takových úkolů je možné založit i více. V případě, že nebyl dohledán spis podle spisové značky, můžeme klienta a spis vyplnit ručně. V tomto případě se systém automaticky zeptá, zda připojit tuto spisovou značku do spisových značek konkrétního případu. Stačí doplnit název spisové služby, v našem případě Okresní soud Praha Východ, a spis se přiřadí a každá další zpráva již bude automaticky dohledána a přiřazena k tomuto spisu. Pokud chceme některou ze zpráv nastavit jako nepřečtenou, máme zde tu možnost. Nepřečtené zprávy jsou zobrazovány na hlavním přehledu advokáta, takže má vždy přehled o tom, které zprávy ještě nemá vyřízeny. Stejně u klienta v sekci pošta lze nalézt všechny doručené datové zprávy týkající se konkrétního klienta a je zde přístup jak k dokumentům, tak k úkolům dané zprávy. Opět můžeme nějaký úkol doplnit. Tyto úkoly se nám zobrazují také na hlavním přehledu.